manželské poradně nám řekli, že jsme s partnerem nekompatibilní. Tahle věta z jednoho dotazu mě inspiruje k dnešnímu vysílání. A budu v něm mluvit nejenom o tom, zda se dá být spolu, když jsme podle odborníku nekompatibilní, ale těch otázek v dotazu bylo více. Jinak jmenuji se Denisa Říja Palečková, už 20 let lidem pomáhám v oblasti vztahu a intimity a zahrnuje to především partnerské vztahy, ale také vztah k sobě a takovou cestu sebe naplnění a radostného a smysluplného života. A teď už k té slibované otázce. Zdraví milá Deniso, koukám na tvá videa a jsou pro mě inspirací. Prošla jsem i tvým kurzem Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Procházela jsem jím, když jsme s partnerem měli krizi a já si přála dělat věci jiným a smysluplným způsobem, který by rozvíjel to, co si přeju ve vztahu a sama v sobě prožívat. S partnerem se to o poznání zlepšilo a vnímala jsem i velký posun sama v sobě. Poté jsme navštívili párovou poradnu, kde jsme chtěli vyřešit vztah víc do hloubky. Ale bylo nám poraděno, ať se rozejdeme, že jsme nekompatibilní. Toho se chytl partner, protože to byl jeho největší strach ve vztahu, že to, že máme neshody a že nám jde těžko se dohodnout, znamená, že se k sobě nehodíme. Já jsem to vnímala jinak, že se potřebujeme pouze naučit nový způsob a s rozdíly zacházet. V zásadních oblastech pro nás oba jsme se totiž shodli. Jenže partner poté vztah ukončil. Byl to pro mě velký šok, měla jsem za to, že tam bude podporující prostředí, ve kterém se naučíme nové způsoby. Něco jako tvé kurzy. Máme dvě malé děti. A já od té doby, je to pár měsíců, nějak nemůžu najít pevnou půdu pod nohama. Cítím hodně bolesti a žalu. A zároveň vnímám, že své myšlenky dávám k naději, že vztah znovu obnovíme. A pak se z toho cítím jenom víc smutná a bolavá, protože partner nechce. Podle jeho slov byl náš vztah hrozný a špatný, stejně jako já. Tady v něčem souhlasím, ale spíš to vnímám, že byl takový, jaký jsme ho vytvořili, podle svých strachů a omezení a vzorců. Těžce nesu, jak to dopadlo. Bývalý partner se mnou teď mluví obvinujícím způsobem a říkal, že chce docílit toho, že mě bude přehlížet, že nechce přátelský vztah. Takže jenom vyřešit, co je třeba, co nejchladnějším způsobem a pak pryč. Já se z toho cítím zmatená a nerozumím tomu. Ráda bych dala dětem příklad, že rodiče se můžou i tak dohodnout, být zdvořilí a laskaví a jednat spolu s respektem. Ráda bych to v sobě pustila, ale nevím jak. Nechci už zažívat velké hádky a dramata, která jsme měli. Cítím se také hloupě, že na bývalého partnera myslím a mám k němu vřelé city a představuju si pěkné věci společně, když on to tak evidentně nemá. Pořád ho vnímám jako svého partnera, i když není. Máte nějakou radu, jak z toho ven? Tak já moc děkuji za tenhle dotaz, protože je tam několik míst, několik podnětů, u kterých bych se zastavila. Je to hned ten první z nich, nad kterou já jsem nad tím jako nadskočila, když jsem to četla. V partnerské poradně nám řekli, ať se rozejdeme, že jsme nekompatibilní. Na něco takového já jsem extrémně opatrná, protože z mého pohledu žádný odborník na cokoliv vám nemůže říct, co máte udělat, že takhle je to správně a ne jinak. To jsou rozhodnutí, ke kterým si každý musí dojít sám. A není to černé a bílé. Ta realita partnerského soužití je velmi pestrá. A není nějaké jedno správně a jedno špatně. Ale co je z mého pohledu určitě špatně, je dělat rozhodnutí, protože nám to někdo poradil. Ten odborník, partnerský poradce, manželský poradce, nebo já nevím, sexuolog v jiném kontextu, a on je tam proto, alespoň tak já těm profesím rozumím, aby vám pomohl najít si svoje vlastní odpovědi. Aby vám pomohl najít i případně nová řešení nebo nové způsoby chování se v situacích, kde jste si dříve nevěděli rady.
V žádném případě by vám žádný odborník neměl naservírovat řešení na zlatém podnosu, že takhle to je. Každý odborník je také člověk, ať už je to partnerský poradce, manželský poradce, právník, pekař, lékař, zubař. Prostě všichni jsme jenom lidi. A znamená to, že i všichni máme případně subjektivně zabarvený pohled a všichni můžeme dělat nějaké chyby a všichni máme nějaký určitý typ odbornosti, míru odbornosti a úhly pohledu. Ale vy nemůžete nechat rozhodnutí o vašem vztahu na nikom jiném, než na vás samotných. A já o tom mluvím i proto, že jsem za ty roky, pod rukama, měla mnoho dvojic, od kterých jsem slyšela. Byli jsme v manželské poradně, byli jsme v partnerské poradně, byli jsme u sexuologa a v podstatě nad námi vyřkli takový ortel, jakože to nemá cenu. Ale my jsme cítili, že spolu chceme být a hledali jsme další cesty. Tak jsme k vám přijeli na retreat pro páry. A to jsou příběhy dvojic, které k sobě našly tu cestu. A chci apelovat na všechny, ať se to týká partnerských vztahů nebo čehokoliv dalšího, osobního života, talentu. Zkrátka nikdy nenechte, aby nad váma někdo cizí vyřknul ortel, aby se podle toho řídili, i když to v sobě cítíte jinak. To může být i o tom, že vám někdo řekne, že neumíte psát, zatímco vy jste chtěli být spisovatel, ale od češtinářky jste se dozvěděli, že máte tak šílený slohy, že z vás nikdy nic nebude. A takových příběhů zná svět miliony. Ale důležité je najít to, co vy cítíte v sobě, a pokud vám ten vnitřní hlas našeptává, že to mi neladí, to mi nesedí, to musí jít nějak jinak, tak to zkoušejte. I kdyby to nakonec jinak nešlo, tak jste to minimálně zkusili, minimálně jste se u toho spoustu věcí naučili. Takže za mě velký vykřičník, mega vykřičník. Neřiďte se tím, co vám řekne nějaký odborník, když vám vnitřně to nesedí, nerezonujete s tím, máte z toho zvláštní pocit. I kdyby vy jste se mýlili a on měl pravdu, tak ale vynesete ty následky za svoje rozhodnutí a vy musíte vědět, proč se rozhodujete, proč děláte to, co děláte. A i kdybyste se rozhodli špatně, tak vy jste se rozhodli špatně a vy si za to ponesete následky. Ale to, že se rozhodnete podle někoho cizího a vy za to ale ponesete následky a ne ten člověk, to je úplně hu. Tak, tohle chci předeslat a opravdu to jako můžu i zdokumentovat několika příběhy, kdy ten poradce na partnerství odborně studovaný řekl, jste nekompatibilní, nemá to cenu, a tak byste se radši měli rozejít. Z mého pohledu tohle byste nikdy neměli od žádného odborníka slyšet, protože on nežije váš život, není ve vaší kůži, nebude nést dopady toho rozhodnutí a vy sami za sebe musíte cítit, co máte dělat. Tak. A ve všech profesích, kde jsme, tak máme i různé úrovně mistrovství. Jo? A já to mám podobně i třeba, když se to týká, já nevím, lékaře. Jo? Může být, že lékař řekne, máš to a to, nebo máte to a to, musíte na operaci. Z mého pohledu je naprosto zdravé a na místě zajít si ještě za dalším lékařem a za třetím lékařem a získat si víc názorů, protože i na tohle téma může být víc úhlů pohledu a víc cest, jak to řešit. Takže za prvé zkoumejte různé cesty, zkoumejte různé úhly pohledu, dívejte se, jak vám to rezonuje a vězte, že vy ponesete důsledky za to, jak se rozhodnete, tak to udělejte za sebe a ne proto, že vám to někdo řekl, ale s váma to absolutně nerezonuje. Tak to byla první věc. Pak v té otázce, já si to tady zase podám, bylo několik dalších bodů, na které jsem chtěla zareagovat. Žena píše, já jsem to vnímala tak, že se pouze potřebujeme naučit nový způsob a rozdíly, jak spolu zacházet. Také píše, že v zásadních věcech jsme se totiž shodli. A tohle vnímám jako naprosto klíčové. Jo? Když v těch zásadních věcech máme shodu, tak to je velmi důležité.
je velmi podporující, když jako partneři máme shodu v našich životních hodnotách a nebo, jak píše žena, zkrátka v těch zásadních životních věcech. A to, že se ve vztahu některé dvojice hádají, to je docela časté a v určitém ohledu i zdravé v porovnání s tím, když někde je naopak klid, ale je to takový ten klid na oko, jo? Jak je tam naprostá harmonie, naprostá shoda, všechno je milý, všechno je hezký, je to jako obrázek. A někdy jsou to právě tyhle vztahy, které navenek vypadají krásně, ale pod povrchem to vře. A někdy právě ten krásný obrázek nebo ten klid a harmonie navenek jsou vykoupené obrovským vnitřním napětím, které dříve nebo později bouchne. Takže zatímco z určitého pohledu drama a hádky mohou vypadat velmi toxicky, tak z mého pohledu ještě toxičtější je, když ten boj svádíme v sobě uvnitř. Protože je to jako časovaná bomba, která se ve výsledku také podepíše třeba na tom vztahu, anebo i na našem zdraví. A nebo z toho vztahu, který tak krásně vypadá, najednou jeden partner řekne, já už někoho mám jinýho, tak čau, jo? Protože tam něco chybělo. Takže hádky a drama neznamenají nutně, je to špatný vztah, jsme nekompatibilní, ale je to signál, pojďme se podívat, jak s tím dramatem a hádkou zacházet lépe. A tohle se potřebuje naučit obrovská spousta vztahů, obrovská spousta mužů a žen. Málo kdo z nás jsme se naučili nějakým konstruktivním způsobem, například od našich rodičů, jak zacházet s konfliktem, jak zacházet s napětím, jak zacházet s tím, že jsme občas frustrovaní, občas smutní, občas vzteklí. Často kolem těchto pocitů chodíme jako kolem horké kaše, vyhýbáme se jim, a nebo potom je žijeme takovým hodně destruktivním způsobem. Takže tohle je jedno z velmi důležitých témat, které často můžou být tím bodem zlomu, když se ve vztahu naučíte, jak zacházet s tím dramatem a hádkou jinak. Respektive jak zacházet s těmi frustrujícími emocemi jinak, než že je potlačuju, a nebo než že je bereme do toho destruktivního konfliktu. A to lze se naučit. Jo, to je jako základní věc, se kterou v partnerském kontextu pracuju a pro mnoho párů je právě tohle ten bod zvratu. A já se dívám dál do té otázky nebo do toho příběhu. Žena píše, máme dvě malé děti a já už těch pár měsíců, co odešel, nemůžu najít pevnou půdu pod nohama. No bodeď by jo. Protože se mění celý vesmír a je to velmi nejistá a velmi křehká situace, takže mít pevnou půdu pod nohama je nepochybně náročné v takovém kontextu. A partner nechce, podle jeho slov, náš vztah byl hrozný a špatný. No a to, co je dál vylíčeno, na mě působí, že je tam i napsáno, k partnerovi stále mám vřelé city a představuju si věci společně. Já podle dynamiky toho psaní, kde je popsáno, měli jsme mezi sebou drama a hádky. Drama a hádky často patří do vztahu, kde je hodně citu. To znamená, je tam i hodně lásky. A potenciálně je tam hodně vášně, jo? Takže láska a vášeň jdou ruku v ruce s hádkou a s dramatem. A je škoda, když ta hádka a drama právě se zhoupnou do té destruktivní strany, kdy už nevíme kudy kam a navzájem se zraňujeme. Ale současně ta pozitivní strana hádek a dramat znamená, máte se mezi sebou hodně citu, máte mezi sebou vášeň, máte mezi sebou lásku, i když zrovna nevíte, jak to uchopit. A tak někdy právě tam strategie jakoby ochrana může být, tak já jdu pryč. Jo? A v dotazu bylo popsáno, že partner se chová odměřeně a vlastně vstoupil do takové pozice, kdy nechce dávat najevo žádný cit, je chladný, je věcný, je striktní. A já typuju,
že pod tímhle chováním nebo vystupováním je právě ten uzavřený cit. Jo? Že tam je jako obou straně uzavřený cit. S tím, že ze zkušenosti to o něco častěji pozoruju u mužů, že muž vlastně, jak když už neví kudy kam v tom vztahu, je to bolavé, je tam právě to drama, že žena mu pořád něco vyčítá, on si připadá jako, že všechno aspoň v jejich očích pokazil a vlastně ta tendence může být, hele, je to všechno špatně, já jdu pryč, jako jdeme od sebe. A může tam být takový moment, kdy se právě hodně uzavře, kdy to takzvaně zabetonuje. Takže jako konec, šluz. A v podstatě se v tu chvíli zavírá srdce, což je taky určitá podvědomá strategie, jak to celé vydržet, jak to celou bolavou věc přežít. A takhle to na mě působí trošku, že by to mohlo být u vás, u ženy, která pokládá ten dotaz. Jenže teďka co s tím? Jo, partner má svoje rozhodnutí, nechci, od odborníka máme potvrzeno, že se k sobě nehodíme, jsme nekompatibilní, máme se rozejít a já už jsem stejně nevěděl, kudy kam, furt jsme se hádali, tohle bude nejlepší, šluz. Jo, takže tohle je pozice partnera, podle popisu minimálně, zatímco žena cítí, aha, já jsem myslela, že prostě ty neschody, že se naučíme s tím pracovat, že zapojíme nějaké jiné postupy, nějakou jinou formu komunikace, verbální, neverbální, že něco ve vztahu upravíme tak, aby nám spolu bylo lépe. A teď jsem vlastně v šoku a zklamaná, že partner odešel, nechce komunikovat, nechce vůbec navazovat. A tohle samo o sobě už je těžký, ale navíc ještě máme dvě malé děti, takže my v kontaktu bejt potřebujeme. Jo? A tohle je situace mnoha a mnoha rodin. Jenže co s tím, když ten partner vlastně si řekne, aha, tak já nechci, prostě nechci, zavřeno, nebudu. A jakkoliv je to bolavé, tak jediné, co můžeme dělat, je, že zase působíme v tom prostoru, který máme sami pro sebe. Zatímco nemůžeme ovlivnit přímo jeho názor, jeho chování, jeho postoj, tak můžeme ale ovlivňovat to, jak se cítíme my. Takže já bych v daném kontextu, třeba když jako žena vnímám, nemám pevnou půdu pod nohama, tak bych se začala ptát, co bych potřebovala pro to, abych měla pevnou půdu pod nohama. A teď nemyslím to, aby se vrátil a měl nás rád, mě a děti, ale co můžu v tom daném kontextu s tím, že muž odešel, co můžu udělat pro to, abych se cítila stabilněji a pevněji, co je to, co potřebuju. Ale současně předtím je i to uznání, jak se cítím, jo, a opravdu si dovolit i tu smršť těch pocitů, protože to je taková malá smrt, jo, ten rozchod, prostě to je jako smrt toho života, na který jste spolu byli zvyklí. Současně je tam i naděje, že by ten život ještě dál mohl pokračovat a on by třeba mohl pokračovat dál, to není vyloučené v žádném případě, a protože je tam rozchod a ten rozchod může být dočasný, ale může být i finální. A tam je důležité brát tu situaci tak, jak zrovna je a dívat se, co můžu udělat pro sebe, abych se cítila pevněji, stabilněji, abych byla víc vyživená, víc podpořená a opravdu hledat tyhle věci pro sebe. Taky věřím tomu, že každá ta vztahová krize sebou nese i mnoho učení, mnoho věcí, na které se zkrátka musíme podívat a musíme se na ně podívat i v sobě. A jakkoliv je to náročné, jakkoliv je to bolavé, takže typicky čelíme pocitům strachu, osamění, opuštění. A současně to, že tyhle věci o to víc vidíme, tak bolavě, a to, že se nedají přehlídnout, tak nám to dává příležitost právě na to se zaměřit a v podstatě tahle témata v sobě uzdravovat, jakkoliv je to náročné a jakkoliv se to může v danou chvíli zdát bezvýchodné. A tak si vlastně aspoň připustit tu perspektivu, aha, takže já se teď mám něco naučit, já mám něco v sobě vyživit, já mám něco v sobě doplnit. A nemůžu ovlivňovat, co dělá a nedělá partner, ale můžu ovlivňovat, jak prožívám já, co dělám a nedělám já. A v tomto poli působit a vlastně se stabilizovat, opečovávat, pořídit si podporu pro sebe a láskyplně přistupovat k sobě a současně mít i tu odvahu dívat se na ty bolavé pocity, které vylézají ven a učit se z nich. Jo, je to
jako když se má vyčistit nějaká rána. A současně právě tou péčí o sebe, jo, když tohle bych řekla, že je takový hodně typický rys ve vztahových krizích, které ještě nutně nemusí znamenat rozchod, i když ten rozchod je jako na spadnutí nebo už se děje. Ale právě tím, že je tam to téma toho rozchodu, tak dříve nebo později, že my se napřed díváme na to, co ztrácíme, díváme se na toho partnera nebo na tu partnerku, kteří odchází, chceme, aby to všechno bylo nějak zpátky a současně vidíme, že už to nejde zpátky, nebo minimálně ne v té podobě, ve které to bylo, a nebo minimálně ne hned. A pak je tam určitá chvíle, kdy tu pozornost teda zaměříme k sobě. Jo? A je to vlastně takový ten bod, kdy my si řekneme, aha, dobře, takže co on či ona dělá, neovlivním, ale co můžu udělat pro to, abych žila smysluplný, naplněný život tady a teď. Jo? A začnu se zkrátka dívat tímhle směrem, co můžu udělat pro to, abych byla šťastná. A nebo v těch prvních chvílích, když nešťastná, tak minimálně, jo? Někdy to může být fakt těžký takový, OK, takže co můžu udělat pro to, abych po ráno dokázala vstát? Co můžu udělat pro to, aby? Jo, prostě jako i kdyby to mělo být po malých krůčcích, tak tímhle krůček za krůčkem získávat znovu stabilitu v sobě a dívat se, co jsou vlastně pro mě ty ingredience života, který ve mně vytváří pocit smyslu, radosti a naplnění. Protože tohle je něco, co potřebuje každý z nás a co ve výsledku je i obrovskou podporou a stabilizátorem našich vztahů. Protože my, když nemáme tuhle jistotu v sobě, tak ať už vědomně nebo podvědomně, a opravdu klademe i velká očekávání na partnera, na to, co on či ona by měli v našem životě doplňovat. A to, že on či ona odchází, nebo minimálně je tam ten vykřičník, ta hrozba, že by mohli odejít, tak nás to fakt nutí dívat se na to, co ta jeho či její přítomnost nějakým způsobem mohly zakrýt. A tak je to opravdu ten postup. OK, vyčistíme rány, zahojíme to a v tom může být ten dar té krize. Takže dívat se, jak můžu žít svůj život a bez ohledu na to, zda tam partner je či není, co dělá a nedělá, tak, aby mi to dávalo smysl a aby mi to přinášelo určitý pocit radosti a naplnění a hledat si tu cestu k tomu, protože to je velmi silný zdroj vnitřní stability a vnitřní síly. A to pak může pomáhat právě i ve vztazích. No, jinak z mého pohledu a i ze zkušenosti jako pozorovatelky mnoha stovek a tisíců vztahových dynamik můžu říct, že to, že ve vztahu jsou hádky, to, že je to někdy dramatické, to, že je to třaskavé, to opravdu jako se nedá říct, že by to byl jednoznačný znak, že to je špatný vztah a měli bychom se rozejít. Pochopitelně můžou být vztahy toxické, kde je násilí, kde je týrání, psychické, fyzické, deptání, jo. A takže tam, jako, tam je vykřičník a velký pozor, ale to, že je tam konflikt, hádka, drama, to ještě nemusí znamenat, že ten vztah je špatný a že bychom ho měli opustit. Ale skutečně je to upozornění, OK, pojďme se podívat na to, jak to můžeme udělat, aby ty hádky nebyly tak destruktivní, abychom mohli využít tu energii, která je s tou emocí spojená, ale ne proti sobě, ale naopak, abychom to využili právě třeba i pro tu partnerskou vášeň, jo? Protože ti, co se hodně hádají a mají hodně dramatu mezi sebou, tak mají hodně vášně v sobě a je mnohem zábavnější, když ta dynamika toho dramatu se přetaví do vášně a přitažlivosti a to lze. Jo? Tak. A pokud k tomuto tématu chcete o něco víc, na webu denisapalečková.cz mám 3 klíče pro naplněný vztah, videoseriál zdarma, takže vás srdečně zvu, abyste si ho stáli, pokud ho ještě nemáte. A tam se můžete v několika praktických krocích inspirovat,
jak svůj vztah začít podporovat právě teď. A třeba i pokud vztah nemáte, tak to pro vás také může být zajímavé, sice v teoretické úrovni v danou chvíli, ale i jako taková nová perspektiva nebo vklad do života dalšího. No a pokud chcete se vnořit ještě hlouběji a přejete si nějakou vztahovou inspiraci a nebo i vyloženě transformaci, tak k tomu jsou určené jednak retreaty pro páry, víkendový kurz, který je buď to rezidenční v hotelu, anebo teď v červenci budeme mít i formu, kdy ten kurz budeme vysílat, takže pokud byste chtěli se dívat z domova a zapojit se z domova, tak i tahle možnost tam je. Nebo je to kurz tajemství šťastného vztahu, který není vázán na žádný konkrétní termín, můžete do něj vstoupit kdykoliv se rozhodnete a studovat si ho v průběhu času, tak jak budete potřebovat. No a na podporu sebe a vztahu k sobě, tak tam dělám víc pro ženy než pro muže, ale od září se opět rozběhne trilogie Láska je tvůj zdroj, která je o vztahu k sobě, o vztahu k mužům a o svém těle a intimitě. A je pravda, že když jako ženy začneme vyživovat sebe a začneme být vnímavé, respektuplné a podporující vůči sobě, tak typicky zažíváme najednou mnohem více respektu a podpory a lásky i od těch druhých lidí v našem životě. Protože ti druzí svým způsobem zrcadlí vztah, jaký máme k sobě. Tak na to taky myslete. Když budete mít pocit, že vás někdo moc kritizuje, že vám někdo překračuje hranice, tak se trošku i zastavit a říct si, aha, a jak já přistupuji k sobě. Nejsem někdy taky k sobě moc kritická, netlačím na sebe moc, nechci po sobě třeba moc výkonu, když už padám na hubu. Takže ty vztahy ostatních nám opravdu velmi výrazným způsobem zrcadlí, jak to máme nastavené uvnitř sebe a tím pádem, když se něco přenastaví uvnitř nás, tak často zaznamenáme i změny v tom, jak k nám přistupují druzí. Tak já vám přeju, abyste v tom světě vztahů a ve vašem životě prožívali co nejvíc radosti, co nejvíc lásky, co nejvíc naplnění, co nejvíc lehkosti. A na těch situacích, které jsou dramatické, frustrující a konfliktní, tak abyste tam vždycky dokázali najít i v sobě určitý nadhled, nebo třeba i humor, a dokázali využít tuhle energii, která se může jevit jako destruktivní a potenciálně je destruktivní, tak, aby byla konstruktivní. Aby vás neoddalovala a nedeptala, ale naopak zbližovala a živila vaši životní vášeň i sexuální vášeň. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase na viděnou. Thank you.